Vymazat, vyčistit, filtrovat. Vyhledat možnosti nový, jak zohlednit, úplně všechno otáčet. Nakonec, na konci pseudomoderny, pokroku, progrese člověka, mistra, pána, 300 let rozumu, ne, nikoli, nikdy jsme nebyli moderní. Pokrocích velkých a těžkých teď stanovovat meze, hranice produkce, plýtvání přírody a dohody, tragédie, frašky, frakování, ropa, uhlí, uhelný doly, toto bolí. Dechty až za nechty, pobřeží na Fidži, kde se nikdy moc netěžilo a netěží, klimatická změna naopak může být velkou přítěží a pak ty další věci, metan a krávy, plynovody, oceány plný vody, tečou, proudí do bezpráví, ostrovy za 10-20 let potopit, pořádně jim zatopit, sami sobě pořádně zatopit, topit se, pít se či pít, když globální klima dává svůj brutální být globální byt. Florida, Londýn, Ganga, Niger, Nil. V Porýni vyhání voda lidi z vil. V Amsterdamu nad Řím jsou okení, plavomrtví tuleni, že přesuneme se do Keni, na vlně zelený, s flaškou zelený, jeleni je, graveme mi toho Jaggera z Floridy sebou, nebo co jako? Když v týhletý spoušti klima žilu si pouští, v dešti, v lesích, horách, na pouštích a ještě si pustí nad propasti, v pasti naší světové vlasti, vlastně nad rámec myšlení. Ekosociopol, ekopletenec, rozplétat příčiny, následky, explanace, argumentace, predikce a hranice udržitelného čerpání. A pak, že nejsme páni, paní přírody, nějaký kluk do pohody, ten člověk, nějaký mistr světa, Amoleta, René Descartes, co je to za kokota, za ta léta, staletí, teď dveřmi snad vyletí s tím jeho, že zvířata, automaty, materiál, co můžeš zhatit, nic platit, za bolest, půdy, eroze, trhliny, krajiny, šrámy, rámovat myšlení trhlinami mezi námi a přírodou, že nic není než díra. A pak ta víra, že dámy a páni chytrý a krády a bez přestání jsou, takže jako poplácat po rame, no. Filozofové, racionalisti, autisti. Koncept propasti, předpokladem jejich teorie znalosti. Trochu to přepískli a to už taky víme, mainstreamově, dokumentárně, National Geographic, grafy, DiCaprio a priori, že ty priority nám nejsou dostatečně vryty, že jsme vryty. Já i ty, škoda. Protože příroda, to nemusí být jenom nějaký objekt tady a ty jako subjekt tady. To může být i nějaký subjekt tady a ty tady. A ona pak klidně nakope tě jako svůj vlastní výtvor do toho tvýho racionálního objektivního zadku. A tak raději než plýtvat, čerpat, vyplýtvat, vyčerpat myšlení, řešení, závazky, vázatí, úmluvou, smlouvou, dohodou, v praxi, v práci, prací, v institucích, pro budoucnost dalších generací, ovace, inovace, deklarace, Kyoto, Kodan, Darfur, Cancún, pařížská divadelní masturbace, deklarace, summitu 2.15, ne, čas není tu, nestíhají to generace, X, Y, Z, poslední štace, teď a pak Z, generace, nekonečno, v konečníku dnešní doby, možná budou jednou zlobit, možná budou i zvracet, že prý nemáme komu co vracet, možná budou zlobit, možná budou jezdit vláčky, enviro, vláček, imigráček. Protože kam s těma všema lidma ze zatopených oblastí, kam si to pomastí, kde se jim poštěstí, má to háček. A možná to má i hákáč, ty vole. Hlavně, že naruby šrubovat šruby do hlav jedněk, že hlavy druhé, zelené, pomazané, mazanou stokou politickou, neví, když neomezeně hlásají, jak v omezice, a oni, že ne, že to teda ne, že raději než neomezeně hlásat, jak v omezice, raději neomezeně, omezený budou hroudou čehosi pevnýho a hnědýho. Na trumpetu hrát, trumpský písně zpívat, budou o hoaxech trumpoty pana domácího. Za ty měsíce americký WC, hodně lane. When you have příroda, to be opravdu veselý about. Hodně dobrý rout, tahle planeta, možná zbude jednou po ní jen kazeta s páskou na ní, věnování s láskou, Chevron, ExxonMobil, Gazprom a Shell. Aby váš motor skvěle šel. Díky moc.